ça va pas bien, quoi. Kačeny jsou tady, no, jsou tady kačeny, byly hony na kačeny. A tam, když půjdeš dál? Kam? Tam k tomu je. Já to tam nechci bytočně chodit. No tak běž tam. Netočíš? No. Tady ještě furt, pojď sem. Tamhle se říká u slona, ten kámen. A tamhle vpravo, jak kouká ten kousek toho kamene, tak tam to bylo u žáby. A my jako kluci jsme byla 5-6 roku, tak jsme si říkali, že nedopláveš ke slonovi. A nebo, a na žábu to už byl, to byl frajer, tam doplával na žábu. Ten slon to je tady už 100 let snad. Tady to tady nebylo, tohle to zelený, tady jsou šutry, tady se ležel na dekách, všude. Tady je klídek, vy. Jak dej pokoj, běž se, běž do vody, jako za mladá.
Na ně kašlu. To nevadí. Já si točila hlavně pivo tady vyberám. Říkám, že jsem ještě neviděla tady. A máme tady osm. On říkal, že jsem se včera ptal tady. Jsem říkal, že to, oni v Anglii vaří taky takové pivo. A oni dělají jabkový a malinový a jahodový. Ale to není dobrý údek. Když vám to natočí, tak vám to natočí. Já to nejsem tu našel. Já tady já teď nemám. Hahahaha.
pokoj.